Tady je první hrací místnost. Tady hraje hudba celou dobu? Hraje tady hudba, ta se pak vlastně stišuje a ta hudba je tady kvůli tomu, aby to mělo nějakou trubovou atmosféru. Říká pan Jiří, spoluautor únikové hry, podle kterého je to zábava pro všechny generace. Tady ta hra vlastně začíná, odhrává se tady všechno důležité. Takže tady je dřez, gauč, je to tady zařízené v takovém jakoby starším stylu, samozřejmě dobový nábytek a hráči tady řeší nějaké úkoly. V podstatě se hráči tady stávají sami detektivy. Vstupují do detektivní kanceláře, řeší tady jednotlivé úkoly a snaží se vyřešit jeden starý detektivní případ. A to je reálný detektivní případ z minulosti? Ten případ je fiktivní, ale je založený na jedné významné události, která se stala v 50. letech minulého století. Když sem vejde účastník únikové hry, čím úplně začíná? Vy ho tady zavřete? My tu skupinu tady zavřeme, samozřejmě komunikujeme přes vysílačky, když by byl jakýkoliv problém. Prvním úkolem vlastně je v té místnosti se zorientovat a až vlastně poté ta skupina účastníků řeší ty případy a postupuje dál. Co třeba mají za úkol? Tím hlavním úkolem je vždy vyřešit nějaký kód a ten kód je v té hře vždy posune o krok dál. Takže je to o nějakých logických spojitostech a právě na nich musí spolupracovat celá skupina. Ten kód získají nějakou indicí, kterou musí najít v místnosti. V té hře je množství právě indicí, které pomáhají těm hráčům k tomu, aby ty kódy vyřešili. Na některé úkoly je potřeba tuška a papír, na některé je naopak potřeba se domluvit, na některé jsou potřeba úplně jiné indicie, ku příkladu kladívko a tak dále. Ale tím vlastně ti hráči jenom postupují. Tím hlavním, co musí vyřešit v té hře, je ten detektivní případ. Díky těm jednotlivým indicím. Takže třeba podívám se tady na skříň, že je na ní nějaký jako klíček, tak předpokládám, že když se podívají do té skříně a budou tam chvilku hrabat, že je něco trkne, že to by mohla být nějaká nápověda. Oni musí najít ten klíč, díky kterému se vlastně dostanou do té skříně, tam je nějaký obraz a pak vlastně získávají kód z obrazu. Těch úkolů je tady opravdu mnoho a ta hra je na hodinku. A ten kód jim je k čemu, když ho najdou? Většina kódu slouží k tomu, aby se otevřel kódový zámek. Jsou tady zámky různé, jsou tady i zámky na písmena, jsou tady i zámky samozřejmě na klíč. A díky otevírání těch zámků oni postupují dál. My hráčům nabízíme dobové kabáty. Pokud si to opravdu někdo chce užít a vcítit se do toho, tak si od nás půjčí kabáty. Jako nějaké baloňáky. Přesně tak, baloňáky, kožené kabáty a tak dále. A protože každou únikovou hru jde absolvovat jenom jednou a skupina pak zná její řešení, vymýšlí už pan Jiří s rodinou další variantu. Z Ústí nad Orlicí Barbora Soukupová, český.